Ahoj a vítám vás u takové krátké epizody. Dneska z Ikarusu, kde jsme si ve streamu měli ukázat právě tamming, výrobu věcí, efektivní nebo zefektivní nástrojů, zbraní nebo oblečení, to různýma upgradeama, které vyšly v předminulém patchi. Teďka už samozřejmě vyšel další patch, ale ještě jsem se na to nedostal, protože tady trávím už třetí den misi. Dneska si tady ukážu tamming, já jsem tady právě na místě. Chtěl jsem vám to ukázat všechno s Huskym a Soptíkem během streamu. Bohužel streamovací program se zbláznil, snad jsem mu už teďka nastavil líp. Tak uvidíme, já ukážu v tom místě mapy. Tady v tom místě jsou většinou mláďata bizonů a těch pštrosů Mao, Moa, nebo jak je to, a pak ještě prý tady dole. Ale my, jelikož máme tady base, tak běháme sem nakrátko. První co je, musíte najít tady toho pštrosa. Bacha na to, velký pštros na vás bude útočit. Takže je dobrý se ho zbavit ze startu. Jakož to uděláte, tak musíte tady, aby nás nepronásledoval kanec. Bacha, ať si nezastřelíte mládě, protože víte, že ta hra dokáže zastřelit něco, co je i vedle vás, aniž byste mířili. No a jediné, co musíte udělat, je F-ko. Máte mod Follow Me. Vidíte u něho pár ikon zdraví, průběh ochočení, teplota, jídlo a spokojenost, to, že je ospalý, takže nespokojený. Já už jsem si připravil právě pro tuto věc nějaké věci base, kterou vám ukážu, možný jste to viděli, kdo se díval na nějaký záznam streamu, tam test. Nevím proč, někde se stala chyba, nevypl se, má to jakože 3 hodiny, bohužel je to jenom půlhodinový, takže jestli se na to podíváte, jak se začne točit kolečko, rovně to vypněte, protože tam to končí. No. Já mám, co mám, pivo, takže máme pohodičku a teďka si najdeme bizona. Bizon by měl být zde. To je vlk. Ukážeme si ještě jednu věc. Když jsou ty mláďata neochočená, zvířata vám po nich nejdou. Navíc jich můžete vodit víc. Jo, dám follow me druhýmu a už máme dva. Zbavím se vlka, který byl podle mě za stromkem, už byl před stromkem. A další věc, co si ukážem, je ten bizon. Bizon by měl být někde zde. Kurňa, hej, asi si vezmu luk, protože to je jistota. No, asi taková to jistota není, ale tady byl někde bizon právě. Já se říkám, že ho naberu po cestě zpátky. Tak to zhodíme tak na stilt. Takže pojďme najít bizona. Před chvilkou chodil tady v tom místě. Neříkej mi, že utekl někam daleko. Nebo že se respawnul. Můžete být v klidu, ty zvířata vás budou pro nás sledovat. Takže to je úplně v pohodičce. Jo, tamhle vidím bizona. Máš mládě? Nemáš mládě, jo? Ne vždy to mládě má sebou. Což mě štve, protože před chvilkou fakt tady ten bizon byl. Je to možná 4-5 minut. To je jeleň. Že by šli tady někde. Zajíc. Hele, já to půjdu podhledat, protože nevím, jestli zvířata tady despawnují. Tady další pštros. A vidíte, ten je bez mláděte, takže, jak říkám, tenhle je akorát na maso, dobrý. Není to jinak ničemu, ti dospělí pštrosy, a to samý vlastně bizon, že bizon dospělý je vám k ničemu. Vy potřebujete to mládě. Mládě poznáte, že je světlé. U toho pštrosa je takový bělejší, ne hnědé. A u bizona to samý. Bizon má tmavou tu hřivu, nebo jak bych to řekl, srst kolem krku. A mládě to má světle hnědý, až bych řekl takový kávový. Jo, tak to je zajímavý, že se prostě takhle despawnili. Můžeme jít zpátky, možná jsem naspawnoval nějakým způsobem. Ne, je tady jen ten jeden bizon. A to bez mláděte. Tady jsem ho potkal. Hele, jak daleko to mohlo být?
Minutka, dvě a prostě zmizel. Já jdu teda hledat a jakmile je najdem, což mám bizona a mám vlka. Ale nemá u sebe mládě. No konečně, prostě se tady znovu naspawnoval. A je to mládě bizona. Vidíte ten rozdíl? Světlá, taková hřiva, tmavá hřiva. A uspíte bizona. Nejlépe uspovací šipkou. A dáme F-ko. Jo, takže už vidíte, máme tři mláďata. Stále jim neprobíhá proces ochočování a nám začíná bouřka, takže jsem rád, že jste to našel takhle z kraje. A vrátíme se zpátky do base, kde musíte mít nějaký základní věci postaveny, jakože přístřešek, nebo nemusíte mít přístřešek, ale myslím si, že přístřešek je dobrý pro ně. Určitě pelechy a nějaký věci na krmení a napití. Já uzbírám po cestě melouny, dyně a borůvky, protože, nebo lesní bobule, já to říkám borůvky. Je to červenější, by to mohly být maliny, ale maliny jsou na takovým keři, borůvky sice na malinkým keři, ale aspoň tomu podobné mu. A proto tomu říkám borůvky, čučorietky, hej, můžou být, dobré. My teda běžíme naši base. Teda je tu, říkám, tu jste mohli vidět, je to spíš base soptíka s haskym, já jsem pouze přicmrdával a přišel gotový mu, jinak už je tady i vytěžená exotika, kde vidíte na mapě, kde ji kluci hledali. Jo, takže tady se těžila exotika, je vytěžíno, takže určitě byla tady někde v poušti jedna v zimě. Už je nový update, mělo by tady být lepší počasí údajně, v zimě nějaký tmavý bouře. Vylepšení, měl by se vrátit mamut, který ho nemám ve svém tom achievementu. Tak tady už máme nachystanou ohradu. Jednoduše oplocení. Hej, hej, hej. A zase se to seká jak prase. Já si myslím, že to je optimalizací těch zvířat, že jakmile se to zvíře někde hryzne. Pojď za mnou, pojď za mnou. Že by ztratili follow me na mě. Tak to se mi stalo snad poprvé. Bavíme se vlka. Výborně, jeden, druhý, pojďte za mnou. Tak. Jedna, dva, tři, ještě to není, jako bych řekl, vychytali ty mláďata. A opět u base, tady, kde jsou ty zvířata, to seká jako prase. A my je dotáhneme dovnitř. Oni teda asi to přelezou teďka, já to vezmu aspoň jedním dveřma. Pojď dovnitř, hej, idioté. Ale bože, to jsou tupý zvířata, je to prostě nevychytaný. Jo, to říkám na rovinu, mají tady ještě autoři s tím sakra moc práce. Ne, to se nedá tady, prostě tady se to seká jako blázen. Takže ty už mě nepronásleduj, ty už mě nepronásleduj, chceme jenom tenhle, aby mě pronásledoval. On to přeleze i přes ten plot, jo, nebo spíš skrz plot. Tak, my už tady máme i přístřešek. Tady máme krmítka, takže buď máte krmítko, které si vyrobíte vy, má tam 4 sloty, nebo když máte na to achievement až 12 slotů, nebo dokonce 14. Tam nahážu vlastně veškerý žrádlo, krom masa, to tam nejde, co jsem ani nechtěl, takže veškerá zelenina. Co to bylinožravci, takže... Tak, tady už mám připravené pelechy, které jim umístíme tady, aby vlastně další bod měli kde si odpočinout. Máme 3, tak mám 3 pelechy. Vyšlo to akorát. Jeden, druhý. Vystavuju se bouři, to není možný, když jsou pod střechou. Tak, mládě jde spát, vidíte, už má teda teplotu, má jídlo a je spokojeno. Za chvilku bude. A už nám naběhl průběh ochočování. Vystavuj se bouři, být pod střechou. Evidentně to nefunguje. Tak, takže klasicky. Doporučuju ještě možná si, je to možná zbytečný, ale tady jste dal od vody postavit tuhle nádrnu na dešťovou vodu. Já se podívám, kde máme trochu kamene.
ty vole, tady to oceli a betonu, to je neskutečný. Tady jako ta stavba opět se chlapi pochlapili. Protože není to malá stavba, já tady vyhážu nějaké věci. Uhlí taky nepotřebuju. Tak a vypostavím si tuhle nádrž na vodu. Jednoduše vysvětlím hned proč. Musíte jim tu vodu doplňovat a když nebudete u řeky, prostě vám to zežere celou nádobku vaší vody. Je to zbytečný, tohle je pár surovin. Určitě se tam vyplatí. Tak já tady pnu chvilku. A nádrž na vodu si dáme vlastně tady z té strany. Jo, která se nám začne plnit. Říkám, strašný záseky tady mám. Možná už je to tím, že tam máme strašně moc vybavení v tom baráku. To si hned vysvětlíme, co k čemu je. Jo, takže tady vlastně teda krmítko a tady voda. Bohužel do vody se nepodíváte. Voda se doplňuje tak, že si vezmu jakoukoliv nádobu na vodu, buď čutoru, koženou nebo něco, dám si do ruky a dám F. Podrže pro zvednutí. Skničky to naplní nádobu. Jo, buď si ji naplním, anebo vyprázdním. Takže teď je to prázdný, teď je to plný. Jo, můžu jít sem a vlastně doplnit si. A proto potom je dobrý to mít podle toho, kolik máte zvířat. Myslel jsem, že to je problém připojením, nebo že nás hraje moc. Není to problém, už je tady moc nástrojů, fakt. Takže už jsou spokojení vlastně a teďka probíhá samotný proces ochočování. Trvá to zhruba 15 minut na jedno zvíře, takže my je můžeme ponechat osudu. Samozřejmě můžou na vás útočit divoká zvěř na ně. Takže si to hlídat. No a co teď? Potřebujete sedla a podobné věci. Takže jedny sedla se vyrábí zde. Jezdecké, základní jezdecké sedlo, lano, kůže, kožešina. Já mám dvě, dva pštrosy a mám dvě sedla. Jo? Vyrábí se tu i pelech, vidíte vlákno, kožešina. Není to vůbec složitý, takže ty základní věci vyrobíte tamhle. Tady vyrobíte sedlo, teda ty dvě krmitka. Nezapomeňte ale, že to nevyrobíte. Musíte to mít v technologickém stromu. Ve dvojce máte krmitka plus sedlo a pelech. Máte tu i kožený batoh, který vám dává 5 kg hmotnosti plus 6 slotů a minus 10% hmotnosti rud. Pokud si to nechcete tahat za základny, tak je to celkem slušný batoh. Pak máte stůl na výrobu textilu, kde máte nové výrobní věci. Tady ty nejsou nový teda, ale pak dál ano. Výrob stůl pro rustikální dekorace, to nás teď nezajímá. Ve trojce je potom stůl pro pokročilé tkaniny, kde je tady ten sada postroje na bizona. A už vidíte dvě nové složky, nebo dva nové výrobní prvky, tvrzená kůže, platinový úplet. Jop, ten třeba platinový úplet potřebujete i na tuhle zbroj, 10 vůči teplu, vystavení se bouři plus 4, není to špatný. Máte tady k stvrzené kůže ještě 14 fyzická odolnost, 14 vůči chladu, 6 vůči teplu a bouři. Já to řeknu tak, 14, když vezmu, co mám na sobě, tak mám 6 odolnost vůči chladu, vůči teplu, vystavení se bouři, sada, kapacita hmotnosti, náraz, výdrž a maximální výdrž. Když se podíváme ještě jednou do toho technologického stromu, tak tu máte sada obnovení zdraví a 10 sada výdrže. Já myslím, že tahle sada je pak ideální na přežívání, dá se říct. Lovecká zbroj, kde máte minus 10 vnímání ohrožení, když máte i bonusy, tak se třeba k medvědovi spícímu přiblížíte na metr a neví o vás. Jo, pak tam máte ještě minus 25 vnímání ohrožení, takže tady si to zbrojí můžete, dá se říct, zvířata přímo podřezávat. Tohle musíte mít odemknutý, bonus to nás nezajímá. Další věc, co si nezukážeme, už tady máme stůl pro úpravy. To máte jedničkový. Pak máme ve čtverce, pokračujeme dál. Tady máte dokonce elektrický stůl na výrobu textilu, kde máte tuhle hliníkovou odolnost vůči chladu, vůči teplu, obnova výdrže a podobně. A tady pokročilý stůl pro úpravu. Mám pocit, že mi tam někdo zabíjí moje miláčky. Ne, oni tady jenom dělal bordel. Jakmile se to ochočí, tak se změní barva na rozpělé, ale už nebudu na vás útočit. Tady je něco, co se strašně seká. Možná to dělá tyhle korytka, já nevím.
Něco tu není optimalizovaného, je to něco z těch nových věcí. No, a kde teda vybereme třeba ty výrobní věci na to, že jo? Takže v raku nebo v sušáku vyrábíte tvrzenou kůži. Kůže plus klasická kůže plus míza ze stromu. Jo? 6 kůží, míza ze stromu, 2, máte 1 tvrzenou kůži. Hele, od začátku se to dá vyrábět mizu, větvičky, kůže, máte dost. Takže tohle, ta kožená, ta lepší kůže, tvrzená, není problém. Kde zeberete ale platinový ten? Musíte mít elektrický stůl na výrobu textilu, což už je pruser. Platinový uplet a je to fiber a platina. Tohle už je, bohužel, pro pokročilý, ale pokud máte neomezený čas, hrajete si někde, tak na ty zbroje parádní věc. Kde už vidíte, měl Husky nějaký věci, kde si dál ještě ty upgrady, na které se podíváme, než se nám to ochočí ty zvířata. A jednoduše si ukážeme, jak se jich zbavit a jak je nasadit. Já vám ukážu v obě dvě varianty. Takže tady máte uplet, dáte vyrobit kůže, nebo tohle vyrobit. Jedna trvá 5 vteřin, takže úplně na pohodu, akorát musíte mít zaplou elektriku. Já zkusím, jestli ten, já nevím, jak ten, na který to má generátor, protože tady máme 4 generátory, aby to běželo. Ne, tohle mi běží, takže tohle. Jinak tady s tou base fakt nemám skoro nic společného, makal na tom Husky se Soptíkem, za což jim díky. Všechno to připravili, tenhle stůl asi není evidentně připojen. Tak naštěstí, já jsem si vyrobil pro tuhle příležitost kabel. A fakt nevím, k čemu to je připojeno. Jo, takže už se nám vyrábí. Bohužel to musíte vyrobit znova, protože to nebere, když to spustíte dodatečně. Tak už se nám to vyrábí. A můžete vlastně vyrábět, musíte vyrobit 4, aby jsme mohli vyrobit sadu postroje na bizona. Takže dáme si ještě vyrobit 2. Proto jsem si to už předpřipravil. Veškeré věci. A 2 látky. Dvě lana. Lana máme vyrobených dole asi 1860. Ne zde, ale tady nějaký lana by měly být. Je jich tu dost. Kluci to na začátku vyrobili 200 a pak už nebo zapnou výrobu masakrálních lan a už se pak o to nestarají. Takže my si lana dáme sem. Jakožto tu kůži ještě tady přidáme a máme tady vlastně kůže tvrzenou platinový uplat a lano na postoj na bizona. Bohužel vidíte, že na elektrický stůl teda abyste měli ten postroj, musíte mít pak teda i ty můžete si dělat. Když se podíváme jenom do fabrikátoru, kolik to stojí? Stůl na pokročilou výrobu oblečení, elektrický kompostér, tesář, ten elektrický stůl na výrobu textilu. Ocelové šrobky nejsou problém, směs nejsou problém. Jenom 8 elektroniky v pohodě, ocelový engel v pohodě. Takže i není těžký, dá se z fabrikátoru, se dostanete za chvilku přes pokročilý stůl, obráběcí a fabrikátor. A ta je nejhorší, ta elektronika. Jinak uhlíkové vlákno v pohodě, ocelové šrobky, hliník. Hliník musíte mít vlastně míchačku a tuhle betonovou pec, kde my jsme měli toho mrtě. Tady máme ještě nějaký titán, tady máme nastřelný prach. Tady máme hliníku dost vypečenýho, tady bylo plný zlata, nějaký titán opět. Máme plno zbraní a platinu. Takže není problém, jo. Tady je všude natažená voda, to si pak ještě možná ukážeme. No, takže jak máme tohle, tak ještě to nemám ochočený, ale vidíte, že všechno funguje a pak máte dvě věci, máte dva stoly. Jeden je na výrobu upgradeu a jeden je na přidělávání nebo odbírání. Není to, že to je nastáhlo ten upgrade, můžete mít pouze jeden. Já jsem si připravil příslušenství pro kalibrační rukojeť, kde nám to dává minus potřeba výdrže při práci s nástroji a minus rychlost opotřebení předmětu. Takže na těžbu supra nemůžete to dávat na věci, které si dovezete lodí z base. No, takže vidíte, železo, kůže, epoxid. Nechce toho moc, dáme vyrobit. Je to 7 vteřin na pohodu. Vyrobíme si teda tenhle. Jo, a je tady mrtě, jako je nebudu procházet. Je to umístitelný různě na oblečení, 20 bakterií postižení, trvání parazitního. Tady máte třeba nějaký lékařský upgrade.
rafinované dřevo máte pro luky, jo, rychlost útoku, potřebení předmětů, spotřeba vydrží při činnostech, rychlost nabíjení. Je tady toho mrtě. Takže máme vyrobený tenhle bazmek. No, jenomže já bych chtěl lepší, já bych chtěl dvojkový. Na to potřebujete mě právě ten druhý stůl, který už můžete vyrábět jak jedničkový, tak dvojkový. A vidíte, že potřebujete jedničkový příslušenství, kde mám minus 30% spotřeby a rychlost potřebí minus 20%. Ocelové šroubky 6, 1 uhlíkové vlákno. Není problém, zase 7 vteřin. Takže na pohodu. Mám dvojkový upgrade. A přesunu se pro úpravu, jo, návrh, jo, ono ten stůl je jeden, jako bych řekl, ale musíte se přesunovat. Nevšiml jsem si, že by tady bylo přepínání někde mezi stoly, což je škoda. A chci teďka si upravit tenhle platinový krompáč. Vložím platinový krompáč, vložím upgrade a dám neplatné příslušenství, on tam nejde. To je jenom pro sekerky, kdo si dělá srandu. Tam jiný není na úpravu sekerky. Rychlost při spoutě, výdrž při skoku, to mě nezajímá. Tak bacha, tohle je na co? Na útok? Že by se to dávalo, ještě mi napadla jedna věc, že to není do krompáče, ale že by to bylo... Hele, tady si vezmeme zrovna kousek zbroje. Tuhle rukojeť. On tam má teďka upgrade právě, takže se podíváme, jak se odstraňuje. Na 10 kg kapacity hmotnosti plus 4 sloty v inventáři. Můžete ho odebrat. Remove. A rozdělí se vám to vlastně. Odeberete to, trvá to nějaký 10 vteřin, si myslím. Možná 12. Takže ne všude to jde nainstalovat. Já jsem myslel právě, že to je na to. Takže to si dáme třeba do in, necháme to tady. A zkusíme tam dát tenhle upgrade. Jde tam. Takže když si to dáte na rukojeť, teda na rukavici, vaší bohužel nejde to dát na tu, co si dovezete zbroj. Proto musíte si vyrobit novou zbroj. Jo, a mám tuhle rukavici, tu když si nasadím potom, tak bych tam měl ten bonus. Bohužel tady to nasadit nejde, není to tady ten čtvereček. Jo, což je důležitý. Ale to tady by si nasadil, tak už mám právě opotřebení 10%. Musel bych to projít, já jsem počítal, že to je na těžbu. Boty, dole vám to ukazuje, ještě jsou blbej, se jsem to nedíval. Tady je to na zbraně. Luky, šípy, pušky. Tady je to na krompáče. Takže co mám, přesně si projet, šance na otravu. To mě nezajímá. Šance na způsobení krvácení, obnovení zdraví jeskyni, šance na odolnost vůči zapalu plic. To nepotřebujeme, používáme tyhle lahvičky. Je to strašně jednoduchý na výbavu, úplně doporučuji hned na začátek. Takže tady máte třeba rychlost útoku zblízka, 20 přenostávání, 20 útok zblízka. Tohle by mělo být na damage, si myslím. Na, jako damage na těžbu. Jo, takže tady si vyrábíte vlastně základní věci. Teď jsem chtěl co? Jo, ukázat tady jsme u toho, co děláme úplně první. Postavíme base a máme tenhle stůl, kyslík a bylinkářský stůl, to je už prostě základ, protože na tu lahvičku, na pneumony, tím pádem v jeskyni můžete za začátku být, jak dlouho chcete a nechytnete pneumony, stačí kvasnice, ty máte mrtě, epoxidová pryskyřice, tu máte vyrobenou za minutku a 3 uhlí a vydrží to myslím 900 sekund, takže otázka minutky a můžete být v jeskyni za začátku, jak dlouho chcete, super tip pro začátek. Budeme se podívat, jak se nám tam ty naše zvířátka. Už z dálky bychom to měli poznat podle barvy. Ještě nejsou chočená. Ten mu leze do řeti. No, 68%. Já ještě... Ty vole, tady stop. Tady je prostě jeden problém. Nevím, jestli to je tím kermitkem. Nebo je to někde tady prostě, nějaká věc, která mi to totálně zasekne. Zalaguje tu hru. Takže kluci, co se dívají na Soptík nebo Husky, tak vidí, že to není připojení do sekání, ale je to prostě něčím jiným. Tady máme někde možná nějaký věci, ne. Dobrá,
Takže jsme si ukazovali, co, kde, jak. Já třeba, co mám na téhle pušce, mi tam dali kluci 60, přiblížení, přiměření, kritické poškození plus 35, 35 poškození zpětným bodům, zpevněným bodům. Říkali, že byli lovit medvědy lední a jedna rána. Není problém je dodělat. Já si dám tady pečené masenko, to dává hodně lepší, a dáme si tady lepší sušený obří steak. No, jídlo mě hned vyskočilo téměř, a to ještě nemám bonus. Bonus můžem si dát. Sušené maso hlavně je dobré na těžbu. Obnovuje zdraví, poškození při boji zblízka, což je vlastně i na těžbu, vám to zrychlí. Jo, takže sušené maso určitě, tohle dává dokonce 100 zdraví, tohle 75, tohle 75. Takže tak, a k tomu si dáme ještě obyčejné a dívej se, kde jsou s tím bonusem jídla. Na maximu, dá se říct, jo. Takže pečené nebo anglická může být. Takže já si dám vždycky jedno sušené, jedno pečené lepší taky, samozřejmě, pokud máme. Neříkám, že vždy hned máme. Takže pečený tušný steak taky jo, hodně, hodně dává. 100 zdraví plus 150 maximálně zdraví, a k tomu obyčejný maso sem na maximu bonusu. Navíc, když si dáte pivo, tak se vám obnovuje zdraví rychle stamina o 100%, jo. 100% obnovení vydrže. Plus 125 maximálně, takže máte tu staminu, že uběhnete přes půl lesa. A k tomu se váže to, že jste stejně rychlejší než při jízdě na mau. Úplně jednoduše. Doběhnete dál, máte větší výdrž, takže to zvíře je jak tohle, tak tohle zatím nepoužitelné. Bizon má váhu nosno 100 kg. Kluci zkoušeli, když oni jsou přetížení, jestli se to přenáší i na bizona, nepřenáší. Což je jediná výhoda, že na ně můžete jezdit i převážení, ale taky malá výdrž. A jinak celkově unese 100 kg. Bohužel, když jedete na dlouhou trať, nejde jim vložit do žaludku, jako do inventáře jídlo. Musíte s sebou vozit krmítko a musíte s sebou vozit žlab na vodu. Nenapijou se z řeky, nenapijou se z jezera zatím a nedokážou jíst ze země nebo jim vkládat jídlo do inventáře. Já se tady podívám zatím, než nám vyrostou, tak se půjdeme zabavit do jeskyně. Jo, dobrý, to bylo jenom tak ze srandy, protože nemám co dělat. No, jinak se můžeme podívat, co tu ještě teda kluci mají. Mají tady vylepšený, protože jsme tady měli za úkol napěstovat milion věcí, aby jsme z toho pak mohli vařit, což samozřejmě já jsem běhal po misích, kluci vařili, takže já se s tomu vyhnul domácím pracím. A tady vidíte, co má bonus opět husky na farmpoty, už automaticky zavlažovaný. Teďka to nemáme zaplý, ale jinak to jede. Má tady zasazené plodiny na neubadnou, doba zkažení, je tady iba jako bonus potřeby hnojiva. Výnos zasazených plodin. Rychlost růstu v noci a rychlost růstu zasazených plodin. Takže když jdete pak na další výpravu, konečně, tak máte ty rostlinky za chvilku. Tady máme tři raky, buď tady sušili jasně kůže a masa se asi hodně sušilo. Rak v základní dá se stavět hned tady. Základní věc, kterou stavím na začátku, už tam dávám sušit maso na ten bonus právě. Možná by se hodili dva ploty na sebe kvůli vlkům a kvůli tomu, aby vám to nepřelezli. Já se schválně jenom zkusím podívat. Já jsem to netestoval, ale mohlo by to teoreticky jít. Co máme v kamenickém stole? Kulovi. Možná si vezmu stovečku dřeva k sobě. Ale já mám pocit, že jsem to někde vyhazoval, to zábradlí. Jenom si vzpomenout, kam to tady je. To jsou prázdné flašky, chlapci chlastali. Vařený pivo. Tak už ne. Pivo se myslím vyrábí. Někde tady. Jo. Sklo, kvasince, pšenice. Dvě základní věci. Bohužel sklo neuděláte jen takhle. Se musíte mít tady stůl na zpracování skla, kdy vyrábíte sklinky ze skla. No, stůl na výrobu skla máte dole. Nebo vyrobíte zase, myslím, tady ve fabrikátoru. Je to takovej alkovej, nebo dokonce na výrobu skladé už dřív. Je to možný jako já. Já většinou nosím surovný kluci staví, jo, takže tady. Železo, dřevo, expozit, lano, měď. Hele, easy, pivo máte za chvilku.
Jo, takže není problém a pak máte super staminu. Takže tak, no. Já si myslím, že to by k tomu stačilo a teďka bychom měli počkat, než nám se ochočí ty zvířata 94%, 89%. Ten si šel později zlehnout, proto... ty vole, já jsem levej. Já jsem teda chtěl ještě udělat jednu věc. Vyrobit zamrady. Potřebuji fajbra. A jelikož jsem zmínil, si udělat srp. Srp má vždycky soptík, ne soptík hasky. Takže já valím třeba na kámen, na dřevo, kluci obstarají fajbra. Udělal ze dřeva pak větvičky, takže letí to úplně peckově. Dobře, máme dost. Takže vyrobme max, vyrobit. Stejně je to už ničemu, jenom tak jako. Teď chci něco vyzkoušet, aby nám na ten útočila ta divá zvěř. Zajímavý, že když jsem tady byl a byly tady zvířata, tak vlk nám útočil na rak. Na sušené maso, jakoby, nebo nepochopil jsem to. Tak se loví na slepáka. Ten zdechnul, nebo tady? Mrtvola. Já jsem ho asi zastřelil. Nechtě. Nevím, nevím. Nedávám nic ničího než maso obyčejné. Kůže kosti, takže jako... A tady už vidíte, dospěly nám zvířata. Jedno ochočené nedoby. Dá se, když se dáte do inventáře, dá se přejmenovat. Tak dáme třeba za odměnu, ty vole, jestli se to jako povede, ale bude to hasky. Tady můžete právě vložit to vaše sedlo. Mount Cargo, vidíte, má dva sloty, hmotnost 100 kg, unese staty. Výdrž 300, zdraví 702. Dáte, teďka vás pronásleduje, takže já mu vypnu follow. Můžu kdykoliv zase na projízdu F-ko. Jo, takže už můžu jezdit na zvířeti. Nedá se s ním skákat, když běžíte. Ty vole. A už to laguje zase neskutečně ty zvířata. Vidíte, jak mi lítají nohy ruce. Takže skákat jenom, když neběžíte. Já zkusím odběhnout někam dál od baráku, ale na to se ještě vyspíme, protože máme akorát čas spánku. Takže já si půjdu lehnout. Určitě je nedávejte jenom někde, kde je plachta, budu vám zdrhat z toho domu. Jo, když uděláte, musí tam být vždycky dveře. Takže máme ránko, ráníčko. A už by měl být i bizon ochočen. Jap. Jo, takže zase podržím. Vypnu mu follow. Přejmenuju. Soptík. A můžeme mu dát ten cargo. Sedlo. Myslím si, že na něj jde dát sedlo. Jde dát i klasické sedlo. Kde seš, ty vodžo? Takže můžu na něm jezdit. Co opravili? Ještě před tímto updatem, když jste si nastavili klávesu na stálý běh, že jste nemuseli držet třeba shift, ale stačí ho zmáčknout, tak u zvířat to nefungovalo. Ještě v úterý nebo ve středu. Teď už to funguje, opravili to vývojáři tímhle updatem nebo novým víkendovým, jak oni to říkají, pečem nebo opravama, vylepšením. Nešlo skákat za běhu zvířete, což nejde pořád, takže nesmíte běžet, abyste mohli skočit. To neopravili, což je taky kravina. Jinak vidíte, že výdrž a rychlost je katastrofická. Tak, já ho vypnu a tady máte teda a nechci jdeme dovnitř. Takže tady máte jezdecké sedlo, pokud ho vyměníte, tak máte víc slotů, ale nosnost stále 150 kg, nevím, co se stane, můžeme ho zkusit přeložit. Ty vole, ale bacha, 12 exotiky, která váží 5,7 kg, u mě váží 5,7 kg. Co váží hodně? Já skočím pro nějaký šuter dřevo, zkusíme, jestli se vůbec pohne.
Vždycky vlezu do těch zasraných kamen, když chci zavřít dveře. Potřebuji 100 kilo. Hele, 3 kila, 0,7 kilo, 10 kilo. Co bude těžký? Tak ne, těžký, to prčit. Titan je těžký, rudy. Uhlí, to je hovno, 24, hele, tohle. Uhlí je těžký jako blázen, máme bonus na přetížení, takže já můžu běhat i přetížený. Takže já jsem v klidu. Hele, frajere, já tě lehce přetížím. A... Follow me? A, tak sotva jde. Zkusím na něho nasednout. Nemůžu, proč má jenom baťoch? Dobře, uděláme druhý pokus, dáme na něho sedlo. A dáme mu tam 100 kilo. Jo, tohle je běh při přetížení. Další věc, kterou můžete udělat, nechat to u sebe. Když jste přetížení vy, nemá to vliv na to zvíře. To je jediná věc, ty vole. Vidíte, prostě nevím, co tady blbne, ale mě to úplně laguje, rozsekává ty ruky, nohy. Buď to dělají ty zvířata, nebo nevím co. Napadou mě jedině ty krmitka. Protože to je vždycky jenom tím směrem. Já to zkusím jenom rychlosti zvednout. A to by bylo pro dnešek vše. Takže doporučuji třeba, dobře, vy co nemáte bonusy na přetížení, ochočte si bizona, nebo má. A můžete mít třeba 400 přetížení a domů dojedete. Nemá to přenosnou váhu na to zvíře. Já zkusím zvednout ty krmitka, to je tím. Protože já už ten jak opustím tuhle mapu, já dojedu třeba na Maovi k lodi a odletím. Mám u sebe svoje vybavení, mám u sebe svoje všechny věci, mám, takže... Ne, takže to těma krmitkama není. Něco prostě mě laguje jako blázen. Další věc, co se vám může stát, že vám zvíře umře nechtě. Ale fakt jako nechtě, jo. Že třeba ho trefíte nechtě do hlavy. Můžete na něho dát F-ko, nebo ne, takhle vykuchat a sedlo v něm najdete, jakožto podle mě i věci, které tam měl. Jo, takže si můžete vzat zpátky sedlo, má tady dokonce maso, lepší maso. Když tam budete mít suroviny, najdete v něm i suroviny. Já už vyhážu tady všechny věci a přesunu se k lodi a odletím dřív, než začne bouřka. Do prdele, jak se to dropne. Bčko, Bčko. Ne, drop, odej, přesunout, rozdělit. Tohle je prostě napitel, že to musíte takhle vyhazovat, že tu není drop, klávesnice. Tohle nechci, to mě zatěžuje, maso už nechci, kožišinu nechci. Tohle taky ne, tohle zežeru. Tohle exotiku u sebe chci, krmítko nechci, nechci. Tak, jediný, co chci, vyzkoušet jednu věc, tak jak jsem říkal na začátku, uhlídat do řiti a dám si tam zabradlí. Říkám, dám si tam zabradlí. Jde stavit zabradlí na zabradlí? Nejde. Jde to jinak, když si dáte end, tak se nám dá volný stavění a můžu ho, myslím si, že nějak end. Ne, tak tady u toho zabrali, to evidentně nejde, ještě se mi to hryzlo. Je to masakr, prostě něco se mi tady neskutečně hryže, ale nevím co. Jelikož nám přežilo jenom jedno zvíře, ale byl to svalovec, kulturista, tak si zajdeme k lodi na Maovi. Jo, ten běh prostě není tak rychlej, si myslím, jak když dokážete běžet vy s bonusama. A dívej se, jak to má malou staminu. To já doběhnu 4x dál. Jo, za tu dobu. No, ale jako, pokud na to zapracujou, přidají i další mounty, proč ne, ale prostě mělo by to být, pokud je to 14, tak by měl být rychlejší, než vy, i s bonusama.
a měl by být větší výdrž nebo prostě mu ji nějakým způsobem zvětšovat. Pokud to je bizon, neměl by mít hmotnost 100 kg, nosnost jako pštros, ale měl by mít třeba 500 kg. Proto ti mounti jsou, abyste je mohli různě využívat. Jo? Neutočí, bohužel neutočí ani pravým, ani levým, takže to jako nejde jet a bojovat. Jediný, co si myslím, jo, nemá výdrž, ty jo. Jediný, co si myslím, že se dá nastavit, když vlezete do něho nastavení, pasiv, stay, pasiv, no tak u něho to nejde jako agresiv. Takže tady zůstaneš stát, pojď sem, zůstaň. Já tě tady chvilku uspím a počkej tu, až přiletíme znova. Jo, takže to bylo všechno ohledně mountu, co mi tak napadlo, ohledně těch upgradeů, kde to najdete, co vyrobíte. Díky za sledování, snad se vám to líbilo, bohužel bez kluků, snad příště zase s klukama. Já vám díky ještě jednou, ohodnoťte, napište a mějte se, ahoj.